Já nevím, kde seš, ty zmrdě! Máš minimum života, víš? Ty vole, úplně já nevím, že vůbec žiju, vole. Ty vole, mě úplně kámo, měl... Jo, fakt jo. Ne. Tě bílej. Tady na tomhle podchodem. Ty, co jsem se leh, ty smrde. Ty smrče. Blbečku, no, trapnej, vole. Tancuj, tancuj! Penalitej, v nejmluví, vole, to úzky. Upadl něco? Ne. Jo, uhrál, vole. Kde jsem? Kámo, 4-4, ty čurák. Teď kámo, a teď máš chvíli ty, vole, pokýma. Co se obrskal monitor, ty čuráku? Zmrduj. Pěkně, kámo. Ale ty zmrde, ty vole, já už jsem... Já už na to nevidím. Říká, to nevidíš, ne? No mě viděl! Kurva! Já jsem... Oh my god! Oh my god! Oh my god! Maga! Faga! Maga! Faga! Já to nevěřím, co dělám! No slyšíš mě? No, co se stalo? Ale proč? Proč bych měl být zmrt? Řekni, proč já bych měl být zmrt? Můžu. Ne, tak mi to ale řekni, jako... Proč já jsem zmrt? Kundo, vole, jedna zasraná. Tak mi řekni jenom, proč já jsem jako zmrt, když jsem ti nic neudělal. Dva padáky. Nic na tebe připraveného nebyli. No jo, Nebyli. já nevím, co to plácáš zase. Ty jsi taková kunda, kámo, vole, já tě nenávidím, vole. Ty táhni dozadu. Ty jsi taková kunda, já tě nenávidím, zmrde, skurvenej, vole. No, píšeš. Ale... Ty by se Čukám na to pavouka teda na té zemi. Jdi do píče nebo nějakýho... Počkej, jo, zašláp mě, to ne, nebo to nejde, to je. To je domácí zmrt. Debílku! Čurák, Tak to seš čurák. se bál se paštit. Tak to seš zmrt, kámo. Ji neskoušej, vole, vůbec si neskoušej. No, vole, jsi šťastný, vole, debílku, si dal kill úplně zbytečně, vole, debílku. No, Deples neprohrál, já tak nevím, o co ti jde. Se nemůže trefit, božralé. Jak nebrejč, vole. Chceš kapesník? Jo, takhle. Čurák. Kámo, já to mrde. Jsi tam vyskočil, ty vole. Dalek, jsi nevěděl nebo ne? Ne, nevěděl jsem tam, ale dalek jsem se. To se zasek. Ve školce.
Jak můžu být tak rychle, ty bamrdě, piču. Tak, kde pasek ty mamrde? Kde pak jste vy čuráci? No a je to vole, no, 3-1 vole, čuráku vole. Prostě jaká luty hrát nebudu. Tak budeme na prší. To musím dojít dolů pro prší. Tam prší, vole. Pepika. V posteli. Jo. Ještě hrajeme. To ještě otočíš, kámo, já si myslím, že to... Salámy. To otočím, já jsem znal. Šikli. Ty jsi to sranej! To je otočila židli. Já že jsi šel druhou stranou, blbeč. Cool. Kripe! Já tě viděl, já jsem na to šel celou dobu, vole. Tak to je lama jak svině tohle ty vole, to jsem úplně i kretén, vole, úplně idiot, vole. Jsi tam tancoval čuráku v tom kabátě. Jo! Tak to si děláš kozy, kámo. Já mě úplně málo. Tak zase... Kde seš, ty tam nejseš, jo? Počkej, ty jsi tam byl, jo? Já jsem tě totiž neviděl pod tou lávkou. Co kecáš, ty zmrde? Ty sekunda, kámo. Já jsem nesejmul ani jednou tebe, vole, ještě. Tyhle pistolko! Já jsem tam házel granát a ty jsi s ním ještě. Já byl takhle, to je od tebe, vole, a já říkám, ty vole, a já jsem mrtvej, vole. Budeš aplaudovat, ty zmrde, viď, vole. Teďka jo. Jsi na ser, zmrde! Budeš chlastat, zmrde! Si lehni třeba, vole, na trávu. Jak vidí, to je pupíča, vole, píča! Čuráku. Sniper, vole! Jsi byl sniper. Ne, nebyl, vole. Fakt sám, vole, dáme pak něco... Oh!